Takže budeme montovat vázání na lyže z řady Endurance. Prostě to tohle vázání na háčky. Budeme montovat pravou lyži. Potisk říká jasně pravá. Směr pohybu dopředu. To znamená, takhle tak tady budeme montovat lyžáku. První si měřím pozici předního drátu. Takhle tak od oka zjistím, že to je na třetí otvor. Začneme, nasadíme na jedné straně, vložím háček do otvoru, nachystám si druhou, silou zaberu, našponuju to a nechám to zapadnout. Když mám nasazený přední hák, silou ho přetočím o 90 stupňů a znovu si vyměřím pozici lyžařské boty. Tak. No, mohlo by to být asi o jednu díru dopředu, ale necháme to asi být zatím. Tak, přeměříme pozici zadního drátu. Zjistíme, že nám pasuje do třetí dírky. Tak, teď si to sundám. Nasadím na jedné straně, následně na druhé straně, opět o 90 stupňů silou přetočím. Teď už můžu vyzkoušet, jestli nám ta bota tam pasuje. Pasuje to celkem dobře při zacvakávání a pata klapla, to znamená, že je tam dostatečná síla, aby se to neotevřelo při lyžování.